Jo, ty sámy, je. Bylo to úplně to samý, zase si to krásně prožil. Ty je to, no, to je len som kama dem sådan der. To je jako kdyby někdo přišel s hřebenem, nebo mi prohrává vlasy. A så tager fat lidt i dem sådan, hver enkelt at mit hår bliver taget. Jako kdyby každý ten vlas si vzali. Så får det hele røde, helt igennem kroppen. A dostaví ty vlasy úplně po celém tom těle až ke špičkám. Alle hver fiber, det bliver der trukket for sådan, de vibrerer sammen med din musik. Každý to vlákno, každý ten vlas vibroval. Alt det, som kan være dårligt, det er som om det bliver rystet til... Kdyby se to všechno čistilo, všechno to špatný se vyvibrovalo ven. Ja. Jako kdyby prach úplně vypadá. Og så fandt det. A v tu chvíli to všechno... Og så begynder min aura at renses også på den måde, så det bliver klare. A v tu chvíli ta aura se začíná čistit a je daleko jasnější. Og så det er som man bliver renset. A je to jako kdyby člověk byl úplně očištěn. Så denne gang skete der noget andet. A tentokrát se ještě dělo něco navíc. Før var det, at jeg var i mit fødeby. Předtím, při první cestě jsem byl v tom místě, kde jsem se narodil a vyrůstal. A ty vás mine venner, som kommer i din. A vlastně s tím zvukem přišli mý přátelé. Og jeg sammen med mig der. Průvodci a byl jsem s nimi. Med den lyd, som de har også. S tím zvukem, že oni mají podobný zvuk, jako tento zvuk. Da de tog afsted, da de begyndte at forsvinde. Když začali odcházet, så er det som om de glidede længere væk og længere væk. Tak byli dál a dál. Jeg vil bare løbe efter dem. Kom, tilbage, kom tilbage. Já jsem za nima chtěl běžet a říct, přijďte, naspátek, naspátek. Men denne gang. Ale tentokrát. Var det min far, som var der. To byl můj tatínek, který přišel. Det var ikke bare nogen indbildning, men jeg så hans øjne. To nebylo jenom, že bych si to namluvil, já jsem ho viděl. Og fordi han har en meget dyb stemme. A on má velmi hluboký hlas. Der har han det samme effekt, når han synger, fordi han får det hele til at vibrere som bas. A když on zpíval, tak vlastně to má hodně podobný efekt, jako má ten instrument, ten bas, ten zvuk, hodně podobný efekt, jako když zpíval můj tatínek. Så det her, der er nok nogen, som forstår sig på at give et menneske, som har mange ting inde i sig selv. Takže to je něco, co dokáže dát člověku mnoho věcí, to, co ten člověk má v sobě. Til at se klar på sig selv, fordi alle de dårlige ting, de forsvinder. Aby viděl sám sebe daleko čistějc, protože všechny ty nečistoty, ty zmizí. Og så er det som om man bare skal drikke vand, så ryger det med ud. A pak už jenom pít vodu a všechno to odejde. Ja. Så det er faktisk en meget, meget, meget god opfindelse. Je to úžasný. Je to úžasný nástroj. Måske er det sådan, at det berører på hvem, der piller vidt. Možná, že je tam i rozdíl toho, kdo třeba se dotýká toho nástroje, nebo jak hraje. To určitě taky, no. To asi je. To má na to taky vliv. Kdy je Safirli Kendekotvě. Ja, det er fordi vedkommende er der, sammen med den, som ligger der, absolut et med den vedkommende, og ved nøjagtigt, hvad de skal. Protože ten člověk, který hraje, ta duše je tam taky, tak jako ten, kdo leží na určitě, tom stole. Určitě. Základem je ten, co hraje, aby do toho měl dávat vlastně co nejméně sebe. Fundamenten et den person som spiller, skulle give minst essa sel. Minst et de essa sel. Det er der, hvor det er effekten. Det er effekten. Det er som med mine trommesang, når jeg synger det. Je to jako ty mý písni bubnu, když je zpívám. Det er inderligt.
Ty panuj, šuma, ty inalit. To není jenom, že je zpívám, to prostě je zpěv, to je ten, jak by to řekl, to je ten život. Ano. No, já šuma for mě, co by já ty for os effekt, for dem. A já když zpívám pro sebe, tak vím, že vlastně zpívám i pro ty ostatní, nebo má to efekt, dotkne se to i celého toho okolí. So, ved at synge for mig selv, så synger jeg for alle. Takže tím, že zpívám pro sebe, vlastně zpívám pro všechny. Så jeg ikke synger for enkelte af dem, men det har den effekt. Má to ten efekt, že já nespívám pro jednotlivce. A ten efekt to má takový, že vlastně všechno je tím dotčeno. A to je vlastně ta jednota, stejně tak jako vlastně ten člověk, když na tom leží, tak se stane tím zvukem. Tak vlastně se rozpustí v tom zvuku, otevřou se ty, co je vevnitř, co vlastně. So they then hear unihil, then hear enkelt, alt, vodu nesten smelta i vibration i lyder, du er lyder i den øjeblik. A je jedno s tím zvukem, s tím prostorem, s tím člověkem, který hraje, se vším. Jo, a du er ins med lyd, med omgivelser, med den person, som spiller, faktisk med alt. Faktisk et med sit eget liv. Jo, jako vlastně opravdově se svým životem. Jednotě se životem, s tou pravdou. Ja. Alting, som har sløret en, når det forsvinner, så dukker det den ægte livet for en. Vlastně všechno to, co může odejít a odejde, tak najednou, kdyby přišla ta pravda, ten pravý život, to opravdu. Ano. Ty nánosy toho všeho jako zmizejí, se rozplynou a zůstane tam jenom to. Ja, der blive kun den klar, den ekte klar, so etzobie. Ten pravý život, ta podstata. Den ekte dio, den fundament. Vil du ha klarhed i dit liv? Og du gerne vil have svar på dine spørgsmål af dit liv, så kan du faktisk hjælpe sig det. Det er det, vi præger det til, som du gerne vil have frem. Ja, Ježíš říká, pokud chceš odpověď na něco ve svém životě, lehni si na stůl, protože ten bude vibrovat a ty se k tomu dostaneš. Ten to uvolní. Tu odpověď. Ano. Ty uvidíš. To je krásně řečený. To je máš kontakt. Děkuji. No, to je úžasný. A bylo krásný, když ležela tady Míša, když si zpíval s tím. To byl ten souzvuk. Den sang du simpelthen bare frem. Det var nødt til at synge. Den her, tady ta píseň se prostě najednou objevila a chtěla, abych ji zpívala. Jo, to úplně k tomu tak... Ta přišla. No a to k tomu tak prostě to bylo tak jedno. No tak si ještě zahrajeme a zaspíváme někdy. Så kan vi igen møde og synge og spille. Jo. Tak se těším. Vi glæder os. Alle sammen glædes. Glæder til det. Det bliver vi. Det bliver vi. Alle sammen. Fantastico. Fantastico.